Takže dobrý den znovu všem, ať už posloucháte tenhle ten summit, tu konferenci mužského kruhu, kdykoliv a kdekoliv, ať už audio či video. Vítejte srdečně. Dnešním mojím hostem je Jan Ruzinský, létající jogín, jak mu říkám já. Aviatik, ale taky duchovně praktikující muž, který s mužským kruhem spolupracuje a vede mužský kruhy na Pardubicku a jsme přátelé a už jsme spolu taky něco zažili, podnikli a tak dále. A já jsem ho pozval, aby dneska sdílel s vámi, s naší komunitou, odpověď na tu naši ústřední otázku, která zní, jak být pevným dubem, zakořeněným pevným dubem uprostřed nejistoty. Takže Honzo, vítej. Ahoj. Ahoj všem. Díky, že se díváte. Díky Zdeňku, že jsi mě pozval. Hele, já si třeba jako vůbec jako dub nepřijdu, jo. Někdy jsem taková halus, jako, která se takhle jako prostě mlátí v tom větru těch událostí. A někdy jo. Někdy jsem dub buk prostě a stojím a vnímám a jsem pevnej. Takže myslím si, že na začátek je dobrý říct, jako nečekat od sebe nějaký extrémní prostě, extrémní stabilitu, protože jsme lidi. Jsme lidi, jsme na cestě, čelíme nepředstavitelnému, čelíme něčemu, na co prostě nemohl být nikdo připravený, protože prostě to před pár měsíci vůbec jako nebylo možné si ani představit. A takže některé ty záchvěvy toho větru jsou asi OK. Já bych jako si moc přál, abych byl jako úplnej dub prostě. A ty jeho větve se taky hejbou. Jo. Ty větve toho dubu se taky hejbou. A někdy samozřejmě přijdou i situace, kdy i ten nejpevnější dub jako se může klátit. Prostě. Takže teď jde o to, vlastně být pravdivý. Já myslím, že ta pravdivost je něco, co, o čem spolu často mluvíme. A první věc je ta pravdivost. Prostě přiznat si, že teď se klátím. A nesklátit se z toho, že se klátím. No, jako nevyčítat si to, protože prostě jo. A přiznat si to. A třeba to přiznat i někomu blízkému někdy může být fajn. Prostě říct, já si teď vůbec nejsem jistý. Ale to neznamená, že za půl hodiny to nemůže být jinak, to neznamená, že zítra to nemůže být jinak. Prostě teď je to takhle. A čím dřív si to přiznám, a i když to kolikrát nejsou věci vůbec jako hezký o mně, nebo bych si moc přál, aby to bylo úplně jinak, tak vlastně pro mě jediná cesta, aby to mohlo být jinak, je nejdřív si to úplně jako natvrdo přiznat. Jak nejvíc dokážu, jo? Tím neříkám, že to je úplně, jako to taky netvrdím, protože kde to má konec, já nevím. Ale prostě si to přiznat a ono to bolí, ono to je nepříjemný, ale v té pravdivosti se něco děje, vlastně já to vnímám. To vnímání, pravdivost, vnímání, přítomnost. To jsou ty atributy, které mě pomáhají zůstat stabilní. Protože když jsem pravdivej, tak vlastně se vnímám. A když se vnímám, tak zároveň jsem přítomnej. A ono se něco děje, aniž bych já věděl, co se děje, ale děje se něco vždycky dobrýho. Když tam jsou tyhle ty tři atributy, tak se děje vždycky něco dobrýho. Co se nemusí zákonitě projevit hnedka tuhle minutu, ale přinese to něco dobrýho. Dřív nebo později. Prostě to jsou věci, které se kumulujou, stejně jako když začínám spořit, tak prostě to ze začátku se nic moc neděje, jako tady si něco odkládám, třeba nějakou malou částku, ale po nějaký době najednou koukám, aha, teď už to má smysl, teď už ta částka je naspořená. Stejně tak je to s pravdivostí, vnímáním, dýcháním, praktikováním prostě vnitřních věcí. Ono to nejdřív se zdá, že to jako nic moc nedělá. Ale protože to prostě potřebuji dělat dostatečně dlouho. Dostatečně dlouho. Takže jenom jako to dělat a dělat to dlouho prostě. I když se zdá, že se to nedaří zrovna.
I když se zdá, že teď je to na hovno, tak prostě keep moving forward. Prostě pojď to dělat, dělej to dál, protože stejně nic lepšího já neznám. Nic lepšího než přítomnost neznám. No. Takže mě pomáhá dýchání. Mně pomáhá dýchání, dechové cvičení. Prostě, kdy já opravdu, já dýchám podle Wim Hofa každý ráno, otužuju se a je jedno, jestli to dělám tohleto nebo tamto, ale prostě zase ten klíč je v tom, a to celé tajemství a ta odměna je v tom, že to dělám dlouho. A že to dělám. Jo? Vlastně to je jako celé tajemství. A mně třeba to pomáhá, protože já cítím, jak se pročišťuje moje tělo, jak se pročišťuje moje psychika. Jak ve spoustě věcí jsem odolnější. Jo? A zároveň potřebuji říct, prostě já mám slabý chvíle. Prostě mám je. No, mám prostě, někdy jsem smutný, někdy jsem nasraný, prostě, někdy jsem nešťastný, ale většinou jsem OK, jako už jsem mnohem víc OK, než jsem býval, protože už nějakou dobu, už to je 25 let, co praktikuju ty vnitřní věci, tak se něco aspoň trochu nazbíralo za tu dobu. Za to jsem vděčný, že jsem se tenkrát rozhodl, nebo já myslím, že jako bylo rozhodnuto za mě, protože já jsem se dostal do fáze, kdy jsem si prostě uvědomil, že tak, jak žiju, už žít nemůžu. Že tak, jak žiju, už žít prostě nemůžu, že by mě to zabilo. A za to jsem vděčný, že vlastně ten Bůh, vesmír, osud, tajemství prostě mě přivedlo k tomuhle uvědomění, že je potřeba něco dělat jinak. Ale vlastně před tím uvědoměním to bolelo, takže vlastně můžu být vděčný za tu bolest. A asi potřebujeme být vděčný i za tu bolest, kterou prožíváme teď, protože nás může posunout a transformovat k něčemu většímu, něčemu novému, co si neumíme představit. To může být mnohem, mnohem lepší, než je lpění na tom, co jako jsme měli rádi, co se nám líbilo. Já jsem o tom včera mluvil s mojí bývalou ženou. Byli na procházce a bavili jsme se a já jsem říkal, no já mám takový chvíle, kdy jako mám v sobě takového toho puberťáka, který říká, kurva, ale já to chci takhle, že jo, jako prostě. A já jako chci ještě furt lítat a tohleto, jako mám tam tu část, nedávám jí tolik pozornosti, ale zároveň si ji přiznávám. A ona mi přesně říkala, hele, ale co když je zatím něco úplně jako něco tak super, co si neumíš ani představit, co bude prostě ještě mnohem, mnohem lepší. A vlastně moje zkušenosti ze života, je mi 50, mi tohleto potvrzují. Že když se vzdám těch svých představ, jak to má být, tak se najednou stane něco, řeknu si, ty vole, to je dobrý, jako. To jsem si fakt neuměl ani představit. Tak asi tak na úvod. Mě to velice rozveseluje, jako vnitřně jsem veselý prostě v tom naslouchání a dává mi to jakoby pocit dobra, dobro, že existuje. A protože to, s čím hodně zápasí mnoho teď lidí, je vlastně ten nevědomý strach, který je obsažený hluboko vevnitř jejich psychiky, který aktivuje vlastně různý vnitřní takový myšlenky, co by, kdyby, aby. Jo, a to vlastně vytváří vnitřní stres, ale ta aktivita. A ten stres ničí zdraví a imunitu. Tenhle ten stres není to ten pozitivní stres. Protože nevyplývá vlastně z toho, co skutečně je, ale vyplývá vlastně z hrůzy z toho, co by mohlo být. A ta,
a ta naše tvořivost, kreativita vlastně, která je normálně velice zdravá, tak je potom ve službě tomu strachu nevědomě. Jo. My vlastně veškerou tu kreativitu a tvořivost, kterou máme, tak potom ona vlastně jako pracuje v naší mysli, jako kdyby ten, tomu vohni toho strachu a obav, který nevyplývají vůbec žádných jako momentálních skutečností. Vyplývají vlastně jenom z fantazijních skutečností. A nebo z nestrávený minulosti. Ten strach většinou je hnaný tou nestrávenou minulostí. Jakoby nějakýma zkušenostma minulosti, třeba i našich předků, který ani nevíme, že v tom našem podvědomí jsou. Jo. A já se ptám, jestli máš nějaký tip vlastně, jak tohle začít si uvědomovat a regulovat, jo, sklidňovat, stabilizovat. Protože lidi potom jinak jedou v tomhletom cestě, která zase vede k těm samým výsledkům, a to je strach. Jo, to je ono. Ty mluvíš o tom vlastně, ten stres, jo, to je ten eustres, je ten dobrý stres, který nás posouvá, a pak je ten distres, jo, který je ten prostě destruující. Hmm. A mně teď přišla taková vizualizace, která by chlapů mohla být možná jako některým blízká. Když si představím, když jsem kdysi chodil hrát paintball, prostě stříleli jsme těma kuličkama, že jo, po sobě, a ačkoliv jsem vojnu nesnášel, tak tohle jsem si užíval a prostě na vojně mě nikdy nedonutili se pořádně plazit, tady jsem se plazil v bahně v kopřivách a měl jsem z toho radost, že jo. Ale o čem chci mluvit je, že když nechceš, aby tě zastřelili, což je to, když já nechci, aby mě ty nějaký události a teď mám potřebu prostě něco udělat, tak já nejdřív musím vlastně se zastavit. Slow down, jako zastav se, zpomal a vlastně se rozhlídni. Kde jsou ty skuteční nebezpečí? Kde jsou ty ostatní střelci, který tě chtějí trefit? Abych nenaběh vlastně rovnou do té rány, což ten distress dělá. Je vlastně, ty vole, teď jako prásk, jako prásk znova. Jako. A to je přesně ono, jako, co se děje. Takže já potřebuju počkat, protože ono se nic nestane. Naopak, mám tu velkou zkušenost, čímž neříkám, že to je snadný, že vlastně čím víc jako vědomně zpomalím, tak ty věci jdou s nás a rychlejc. Potom ty výsledky, pozor, ne ty věci, ale ty výsledky se dostavujou. Což je prostě paradox, který nám nikdy nikdo neřekl. Jako, že musíš makej teď jako tohle a teď ta doba je prostě jiná. Teď jako buha. Jo? Samozřejmě je spousta lidí, kteří prostě nebyli takhle zastaveni, chodí do zaměstnání, makají prostě, ale to pravidlo je univerzální. Prostě čím rychleji se chci dostat k cíli, tak potřebuju pravidelné zastávky a navnímat si, kde jsem a prostě kudy teďko jít, jako vědomně. To je to ten první krok, co učíme spolu, že jo? Prostě udělám ten krok a pak se musím zastavit, protože jsem na novém území, kde jsem ještě nebyl. Takže udělej krok a zastav se. Zastav se a udělej krok je ten klíč, který si potřebujeme všichni připomínat, nebo já. Já, i když to učím, tak si to potřebuju pořád připomínat, protože to na mě taky působí, taky prostě mě to jako někdy, a pak si řeknu, ne, ty vole, teďko jako co, prostě, co tady jako naženeš? Nejdřív prostě si uvědom, kde seš a co je to, co je užitečný, co je příjemný, protože když spojuju tyhle dva atributy, příjemnost a užitečnost, tak je to vždycky konstruktivní. Když je to jenom užitečný, tak je to biznis, tak je to taková jako prostituce. Jo, že já prostě, abych něco dostal, tak něco udělám. Jako. Ale když tam není ta příjemnost pro mě pravdivá, tak když dělám jenom příjemné věci, tak to můžu sedět, pouštět si porno, honit si tady péro prostě furt dokola, ale jako moc to konstruktivní není. Že? Takže příjemnost, užitečnost. Zastavit se a krok. Zastavit se a krok. Skvělý.
Skvělý, děkuji moc krát, já jsem jako obohacen, protože praxe, vlastně jakákoliv praxe, čehokoliv přesně, jak jsi to říkal, jo? I duchovní praxe, se to týká jako stejně jako jak čehokoliv jiného v životě, je vlastně v opakování, praxe v opakování určitých praxí vlastně stále dokola. Jo? No. A nalézání v tomhle stále dokola je vlastně jako štěstí, když to tak řeknu, radost. Ale ta radost v tom duchovním kontextu je, není taková ta extatická, prostě jako radost toho prožíváš, no. Ale je velice taková jemná, protože vlastně s rozvojem vědomí se rozšiřuje i jemnost vnímání. Takže začneš, ano. Vnímat, začneš vnímat, že už radostnej seš a vždycky zbyl. Jo. Akorát to vědomí vlastně bylo jako spící a nebylo schopný vnímat ty jemný úrovně radosti, jo? Jemný úrovně štěstí, jemný úrovně stability. Mm-hmm. Jo? Stabilita může být jemná. To je fascinující, ne? Velice jemná. Mm-hmm. To tak je, to tak je, no. To mám tu zkušenost, že prostě lidi se často bojí a já jsem se toho bál, že to bude jako nuda. Ale není. Jen je tam ta přechodná fáze, kdy něco pouštím, protože vždycky, abych něco dostal, tak musím nejdřív dát, něco pustit. Jasně. To by se udělalo místo, prostě to je logika, jako. Jako kde je plno, tam se už nic nenarve, jako. Já to tam snažím se nacpat ještě silou, že jo, jako. Ne, prostě já musím nejdřív dát. Vlastně to, co mě pomáhá a to, co vlastně teďko děláte se Šárkou i prosperitě, je to, o čem jste včera hodně mluvili, vlastně to dávání. To sdílení, toho, že děláte teďko ty workshopy, že děláme meditace zdarma, že můžu někomu pomoct, že jsem tam dojel pro nákup někomu, cokoliv, prostě maličkosti. Ne? Nečekejme, že zachráním svět teďko něčím, ale prostě dáváním i té radosti, úsměvu, prostě dělením se o svoji energii. A ona mi neubejvá, já když se dělím s radostí, ona mi vůbec neubejvá. Naopak, prostě já dostávám víc, dokud dávám ze srdce a z principu dávání. Pokud začnu dávat proto, abych dostal, tak ubejvá. Když dávám proto, abych dal, tak, vlastně, tak se mi líp, vždycky je mi líp. Je to tak, jak říkáš. Jo, je to tak, jak říkáš. Děkuju moc krát, Honzo, za tvůj čas, za tvoje sdílení, za tvoje vhledy. Jsem si naprosto jistý, že pro většinu chlapů, kteří tohle poslouchají, tak je to nakopnutí jako dobrých akupunkturních bodů, jako v jejich vlastním těle, v jejich vlastní psychice. A co tady jde v tomhletom summitu, abychom se jako chlapi podpořili prostě v tomhletom období. Protože ohromné množství mužů vlastně zůstává takovým tom zaseknutí, musím to zvládnout sám. Úplně všechno musím zvládnout sám. Na všechno musím přijít sám. Jo, že kdokoliv by mi měl poradit nebo mě podpořit, to už je selhání. Jo. To už je pocit selhání. Tohle to je jakoby velice silný mužský koncept, který je jako, jo, jako kdy je ten správný čas se inspirovat, kdy je ten správný čas se nechat podpořit, kdy je ten správný moment. Některý muži to mají nastavený, že tenhle moment vůbec neexistuje. Těžký. Vůbec neexistuje čas, kdybych mohl přijmout, že potřebuji podporu. Jo. Že potřebuji zasednout do kruhu, jako, že potřebuji prostě sám inspiraci. Jo. Že to je to téma, který tady je mezi muži teď jako přítomný. Protože jsem slabý, když přijdu za jiným chlapem a řeknu potřebuji inspiraci. Nebo jsem slabý, když přijdu do mužského kruhu a sednu si tam a jsem přítomen prostě a sdílím svůj příběh, svoje otázky prostě. Nebo je to naopak vlastně projev jako skutečný síly. Říkám, já mám svoji sílu, mám svoje možnosti, svoji inteligenci, dělám to nejlepší, co umím, ale spolu jsme mnohem silnější. No jasně, a je to projev jako svobody vlastně rozhodnutí. Já se rozhodnu taky, že prostě nejsem na to sám a že prostě jsou tady lidi, kteří mě můžou podpořit. To je vlastně velká svoboda, že si
dovolím sám sobě ukázat, že na něco nestačím zrovna teď, ale za týden to může být jinak. A říct prostě, jo, chlapi, teď bych potřeboval, abyste si mě poslechli, nebo hele, ty Zdenku, když víš, já ti zavolám prostě, když jsme kamarádi, hele, já ti to potřebuji někomu říct a zrovna tobě. Jako, jo. A pak se tyho půl hodiny smějeme na telefonu, že jo, přestože to byla jako těžká věc. to je prostě velký mít jako takovouhle možnost a tohle třeba umožňuje mužský kruh. Že? Jasně. To mi přines mužský kruh a vlastně moje životní rozhodnutí, že půjdu do toho výcviku a do kruhu, že si to dovolím, že už na to nebudu sám. Skvělý, děkuji moc krát, Honzo, všechny zdravím. Já taky. Děkuju moc, díky, že jste poslouchali, chlapi, jsme s váma a zavolejte, napište, kdyby potřebovali. Jasně. A Zdenku, děkuju, že jsi mi dal prostor tohle sdílet, protože mě to obohacuje. Of course.